Ježiš. Kamo to bylo? Kamo, vyspal se dnes. Já ne. Kamo, ty máš zničený stůl a ti vůbec to spravím. Taky se ti zdálo, že ta bakve někoho večer. To prostě zabila. Já se taky něco. To. Teďka mám. Já si jdu začít napít. Já budu ještě spát. Se usadnu. Kamo, pojď ještě to. Pojď sem nahoře. Vždycky chodí dole. Pošli mne. Ale jo. Nepošli. Prosím mě. Já nechci. Zítra půjdeš do mého skladu, kde tě tam zabiju. Prosím mě. Ale půjdeš a ne toho. Tady tě stejně jako nikdo nezachrání. Prosím. Pomoc. Nikdo tě neuslyší. Pomoc. Tohle ty to slyšel? Takový dobrý prostě. Co budeme dělat? A co vy chlapci? A tady uraždí mě. Co to tady melete? Ne, to vypnu. Běžte tam, dávám snídani. Kam máme jít tam? Byla půjčí. Už vám ji udělám. Já mám už. Ne. Ty žereš to i tak. Ale já už mám. Ne. A je to úplně to stejné, takže si vezmu toto. Ne. Jo. Na te. To už mám. Nechci zlá. Neřeknu. Jak Fíšek minule říkal, že je od člověka. Ten chleba je dobrý, ty nic. Dej, promiň, kamo. Ten. Je to tam hodí, nesmí můžu. O, kamo. Nevypadá vůbec to. Já to maso hodím do řeky, nebo do... To mě ona nechce vyhodit. Hej, kamo, jdu se. Babi, kdy bude noc? Až za chvíli. To mi toho moc nepověděla. Kámo, pojď už. Už je noc? Cože to si děláš s ním? Pověděla jsem, že za chvíli bude noc. Hej, to babka měla pravdu. Já nejdu. Kámo. Běž spát.
Jdu, já stojí dávám jenom toto, zabíjám. Aňo, běž. A poslouchejte teď. Proč by? Jako, tak dobrou. Dobrou. Ale raději pojďme spát teď už. Tak jo, dobrou. Dobrou. Pojď. Pomoc. Počkej. Pojď sem ještě. Buď tady. Pomoc. Pojď. Ne. Pojď, Anemel. Pomoc. Pojď, Anemel. A nech to. Nech toho. Kluku, pomoc. Oni spijou, dala jsem jim léky. Proč? Pomoc. Pojď za mnou. Pojď. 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 A počkej tu. Tak. Pojď. Pojď. Ne, jo. Pojď. Pomoc, zachraňte. Stejně jako tě nikdo neuslyší, běž tam. Proč nikdo neuslyší? Tam, do toho. Ne. Tam běž. Tak. Ještě dál běž. Běž. Ne. Prosím. Tak, pojď sem. Pomoc. Pomoc. Pojď sem. Teď půjdeš tam. Ušehnu ti nohu, aby tě nešli živetek. Au, Máš ušeklou nohu, nemůžeš teď nikam. No kamo, mě zajímá, kdy bude ráno. Jo. Ale už za chvíli asi bude. Já se těším, jak bude ráno. Co ty? Ježiši, konečně. Polis na dlouho. Ježiši, kamo, já jsem někoho slyšel. Já taky. Kde jste byla? To vám neřeknu. Byla jsem na jahodách. Kdo chce? Já nevidím žádné hody. Kdo chce jahody? Já, prosím. Počkej, podívám se, jestli mám. Proč se jenom podíváte na můj iPod? No vlastně, já jsem zapomněla ty jahody doma. To si děláte jako... Tak já nechci. No, Kam jdeš? tady. Kamo, co tam děláš? No, tady. Tady je dobře. Babi, kdy půjde to spát? Asi teď. Půjdu se dívat na televizi. Ano. Tak běžte. Ano. No?
Ne, nechoď tam, já ti teď něco řeknu. Nebo vlastně neřeknu, ale počkej tu. Promiň, pojď sem. Pojď sem, kámo. Ne, kámo. Kámo, pojď sem. Zdálo se mi, že tam někde něco bude. Kámo, Kamo, pak tady jde dole. Nebyl to tam. Nebyl. Máme vyskočit na tu střechu, že prý tam něco uvidíme. já nic nevidím. Ne, to bylo asi vidělný nebo něco. Ne, kamo, nebyli. Byli. Nebyli. Kámo, pojď za mnou. Jak jsem doskočil? Kámo, pojď za mnou. Pojď za mnou. Kamo, tady jde. Tady jde vidět. Moje okno. Co? Moje okno. Tam jde vidět. Babi, kdy bude noc? To já nevím. To mě mladíš. My jdem spát, babi. Jo, běžte. Kam jdem spát? Jo. Jo, a ty tu ještě zůstaň. A proč? Ty budeš se mnou. Pojď. Já nesem. Sem. Pojď sem. Ale já nechci. Já jsem nic neudělal. Co jsi dělal mému kamarádovi? Prášky. Kamo, měl pravda. Vy jste zlá babka. Co mě mladíš? Honem tam. Já nechci být jako vězeň, to není fér. Tak, hahaha. A zdálo se mi, že ta babka musí dělat mám kamaráda. Myslím, že jo. Kamo, pomoc! Babi, Ano? budete ještě chvilku spát? Půjdu vám pro jahody. No, já ti ukážu, kde jsou, pojď. No ne, já vím, kde jsou. Já jsem včera byl tady před lidama a viděl jsem tam. Tak jo, běž. Pomoc, kámo! Já. Kámo, pomoc! Tak mě neslyšíš? Můžete jít ještě babi spát? O, já už nepůjdu. Nebo půjdu. Víte? Já jsem si měl ještě něco do pokoje, jo? Musí dívat na televizi. Babi, Ano? musí dívat na televizi. Ano, běž.